Čáko Bágo, já jsem Pazi a vítám tě Počkejte, dobrý. Vítám tě u mýho dalšího let's play ze hry Minecraft a jak můžete vidět, tak jsem zničil tu doslova ostrašující, to nemůžu tomu říct ani barák, jako jak to bylo strašný. Ale už jsem jako připravený, nechtěl jsem mi to dělat jako v let's play, tak jsem to udělal off-screen a udělal jsem to, doufám, že hezky, snad se vám to bude líbit, když tak mi to napište do komentáře, já to možná zlepším, co bude potřeba. A mám to tamhle. Jo, tamhle to mám. A ještě tam něco musíme dodělat a dneska si myslím, že bychom mohli udělat sklad. Takže jo, trošku jsem těžil, abych vám řekl všechno, co jsem dělal. Trošku jsem těžil. V tom chrámu jsem to trošku jakžtež dal do toho, ale normálně sakra, teď jsem tohle nechtěl, mi se to nelíbí. To a tak jsem trošku teda hrál off screen. Chtěl jsem jako tam udělat místnost, jo, takhle mám tady vchod. Trošku jsem těžil. A pak jsem to tady udělal takhle. Tady nechci moc mít, takže jsem to udělal schválně. Sakra, jo, tady mám díru. Tak a teď jsem se vám zabil a bolelo by to. Nevadí, tak. Ne, tak tohle jsem nechtěl. Hop, tak. To si vemu. Já jsem to teď zapnul, takže neočekávejte žádný. No, tak jako tohle mi vysvětlete. Tohleto jsem výjimečně opravdu nechtěl. Si budu muset dát na ještě sem takhle. Ještě jednu. Ještě jednu tu. A mohl jsem si... Udělám si nekonečně zdroj vody tady nahoře a prdím na to. Tamhle ho šoupnu jsem takhle hezky do tohohle hnusného. Tak. Hop, raz, dva, 4 ještě. Hodím to sem rovnou, ať to na cenu. Už mám jeden kyblík přece jenom. Já hraju na písmu, no jasný. Normál. Hop. Jsem to vzal pod vodou, no to nevadí. Tak, hezky tam vyběhnu. Tak, vezmu si. Tak. Doběhnu si ještě pro značku a pro žrádlo. Abych trošku aspoň přežil. Protože mě nebaví chodit pomalu. A dneska teda uděláme ten sklad, abych se tady zbavil těch beden, rozstřídil si to krásně a taky bych mohl udělat ohradu na krávy. Na to se nemyslela, ale udělám ji určitě. Takže tohle hodím sem. Hele jo, a udělal jsem si diakrumpáč, jsem zapomněl. Jak jsem neměl železo, tak jsem si musel udělat diakrumpáč. A teď jsem ještě tu značku mám. Tak jdu to dodělat. Žrádlo. Popání. No jasně. Ježíši Maria, mě to zase jde. No, tady mám jabka, ale já tady měl někde opečený maso. Ale kde? Dobře, už jsem ho sežral. Tady mám 2. Tady mám jabko, dobře. Tož beru i. No nic už. Tohle maso si opeču v tom případě. Hele, ono došlo to. Uhlí. Tam hodíme 5 kousků. Dopečem to uhlí. Ty já nevím normálně, kde mám to. Jo, omlouvám se, nechtěně jsem bouchl do mikrofonu. Jsem nechtěl. A uděláme pak tu ohradu na ty krávy, abych měl od nich klid. Schnilý maso fakt jíst nechci. Ještě tak špatně na tom nejsem. Jenom mě se Já už vím. Když jsem hrál
screen, tak mě trošku zabili, jo, a nestihl jsem to. Jasný, takže jo. Maria už se dopeč a už tam chci hodit to maso, abych měl chvíli kalit od toho žrádla. Hop, hop, no, honem. No, žádný železa, nic moc. Asi zase budu těžit off-screenem. To si spapám. A já si sežeru to druhý, ať nejsem vůbec hladovej. Tak. No já si myslím, že to je celkem dobrá, že ten barák je celkem dobrý. Není to nejhorší, ani nejlepší, ale tak jako... Dá se to, dá se. Tak tam jedem. Ty doufám, že mi to nebude týct, jinak se už z toho zblázním normálně. Fakt doufám. A dveře jsem si sem mohl dát. Ještě nemám. No jo no. Hopla. Sem hodím torč. Tak. Hop. Done. To by šlo. Já to zkusím. Za to nic nedá. Wow. Jo, to je ono. Tak, a teď kam si vykopem ten? Asi sem. Ne. To hodně budu používat, takže sem. A teď se mi to seklo. Tak, sem takhle. To se ještě časem vylepší určitě, tak jako to se může být v klidu. Ty bláho, tohle kopání, to bude strašný. Ale jo, netočil jsem, musím natočit něco. Jak jsem strašně hrál v offscreenu, tak se mi tady toho strašně hodně to. A já nevím, co ještě říkat. Asi to. No, použil jsem ten tečka na ničení bloku, protože mě nebavilo dělat tu díru, tak jsem použil ten tečka. Nějak jsem to zaokrouhlil, dobře, a je to... No, teď jsem to screenshotnul a zase jsem vůbec nechtěl, no, na 45. úrovni, aby to bylo nějaký aspoň rovnoměrný trošku. Udělám to 4 vysoký. Tady takhle truhla, jo, bude stačit, tak. Si provádíme na cobblestone s hlínou. Ne, tohle je úplně to. Já tady budu mít jiný materiál než hlínu. Cobblestone. Tady budu mít úplně jiný materiál. Takže počkat. Raz, dva. Takže ještě o jednu. Abych tady měl trochu místa. Tak. Takhle. Jo. Přijdu. Jedna část, tak. 1, 2. Jo, tady bude. Výborně. Krásně jsem to vypočítal. Sakra, mě to jde. Dneska. Jenom tak je 7:30 večer. A je, počkat, 12. ledna. Celý den jsem nemohl natáčet, protože jsem pracoval. Vím, co je to práce. A tak jsem si řekl, že se na to pustím takhle večer, no asi, že si něco musím natočit. Už mě to chybělo. A když natáčím, tak nevím, co mlítá. Tak, takhle to krásně jsem šoupnul taky. A teď... Ježiš, to bude kopání. Omlouvám se, kdybych věděl, jak se dělá timelapse, tak bych zkusil timelapse, ale jelikož já neumím timelapse, tak prostě timelapse nebude. Ale neudělám to až tak dlouhý zas. Udělám to nějak dočasně nějaký krátký a časem se to bude dál. Prostě hodně daleko. To bude. Bude to hodně dlouhý prostě. A hodně budeme kopat. A vůbec teď nevím, kde tam mám tu. A tady je štěrk a já ho nemám rád. Bleh. No, tak, krásná. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No,
Co dál, no? Co bych ještě mohl říct? Teď zrovna kopu. Kopu sklad. Hezký nový sklad. Dlouhý. I strop bych mohl udělat pak lepší. Určitě. No, ale to bude. No a ještě, co se týče nějakého multiplayeru, tak s klukama, s kamarádama, se spolužákama jsme se dohodli, ale železo ještě, že tak, že my už máme dohodnutý, já jsem říkal, jestli jim to nebude vadit, jestli tam budu natáčet, oni říkali, že v pohodě, takže se můžete těšit na můj let's play, na multiplayer se spolužákama a dopředu vám říkám, že nebudu bydlet sám, budu bydlet se spolužákem, vyšel mi krumpač, nevadí, budu bydlet se spolužákem, máme už to vymyšlený asi, jak štáš, teda furt, jak štáš, moment, ne, nic dobrý. A asi budeme bydlet. No, ve stromě. Možná ve stromě. My to ještě nějak domluvíme, dáme splánky. My to chceme mít hezký a tak jako chceme to mít prostě hezký. Tak, hezky. Ale já říkám, že to nechci mít zádu. A nevím, co tam dám, jo. Pane bože, já jsem jádro. Ty bláho, co tam dám? Hlínu, ne. Cobblestone, ne. Asi nějaký dřevo. Nejspíš. A to bude nejlepší se dřevem. Ok, dám dřevo. Na podlahu dám jiný dřevo. Mně se strašně líbí dřevo, ale každý mi říká, ať se s tím dřevem klidním. Že dřevo je v té chvíli hodně drahý. A to je pravda. No. To je ono. Doufám, že ta kvalita zvuku teď bude lepší. Protože jestli ne, tak už prostě fakt vědět nevím, nebudu prostě vědět, co mám dělat. A já ještě musím tady udělat vlastně to. Jedna mezera. Tak. Se sbíráme kobel. Jedna mezera. Tak, výborně. Jau? Aha. Co jsem si řekl, co to bylo? Jo, výborně, tam jsem to přesně. To je jeskyně tam, nebo co to je? To je creeper, to vím, toho poznám. Jo, já jsem úplně zapomněl mluvit. Ty hojzle, mě. Já jsem se úplně soustředil, víte co? Já se úplně omlouvám, fungoval mi mikrofon, všechno. Ale já jsem se soustředil, aby mě nezabil ten creeper. Ale kde to sám? Doufám, že jde poblíž. Hele, tamhle mám barák. Jo, hele, když jsem tady vykopu rovnou železo. Já se omlouvám. Já jsem úplně zaspal, netušil jsem, že nahrávám, úplně jsem se soustředil, aby mě ten skeleton není creeper nezabil a už je tady další. Jo, jasný. Tak zemři. Neprodlužuj to. Tak. Já jsem si zase řekl, co to bylo, pane bože, a kostlivec, no. Kostlivci. Je to baví furt.
Já tak nemám rád ani creepery. A ty jsou tak hrozný. Nejhorší jsou prostě cave spideři a creepery. To je jasný. Ale... No, s XP farmama. Nevím. Doufám, že najdu nějaký normálně ten... jak se to jmenuje? Jsem zapomněl. Spawner. Si to radši zadělám. Doufám, že najdu nějaký spawner na to. Doufám třeba na ty skeletony, protože já když mám cave spidery, tak ty jsou trošku blbý. A no, mám tady zombíka, jo, hele. Z tohohle důvodu tady chci dveře. Hop, hop. Máme další zombík. To, pro toho nejdu. Pojď, jen pojď. Jen pojď, jen pojď, jen pojď. Tak, krásně. Doufám, že bude mít mrkev, protože já už chci mrkve. Já nevím proč, ale prostě já je žeru mně se jedí nejlíp prostě. Já je zožeru a... Tak pojď. A no. No a tohle taky nemám rád. Hlavně tohle, proto budeme mít na tom multiáku ten, aby creeper nečili ty bloky, nebo co to je. Ten creeper, nebo co. Já nevím, jak se to jmenuje. No, tamhle je další. A to bych mohl... A kde mám ten? Tady. Tak si ho dám do ruky. A pojď mi. Pojď mi. Hoho. Gunpowder. A dodělám ten den. Já jsem se mohl chvíli spat, ale to mi stejně nepomůže. Hodím tam tohle, ještě mám tohle, hodím to tam. Tak. Teď doufám, že mě přijde nějakého zezadu. Boom, bylo by víte po čem. Jo. Teď si vemu ale určitě tohle dřevo, všechno a tyhle ty, jo, tak. Si udělám, proč bych si dělal, jo, udělám si železný. Tak. Použijeme sleby chytře. Určitě tušíte na co. To je všechno, co chci. Ne, tady ještě dřevo. Jo, teď je to všechno, co chci. Asi ten díl udělám teda jenom ten. Ty creeper, kostlivec, no to je nadělení. Tak si pojď normálně. Takovou ťavku ti dám, pojď. No ještě lepší, ještě creeper. Pojď si pro ťavku. Pojď si pro ťavku. A pojď si pro ťavku. A pojď si pro ťavku. A no, výborně se mě zneškodnil. A jo, když to je chobotnice, tam nic neudělala. Já to ne... Zase jsem si nevzal ty dveře, pane bože. Vyspí se už, konečně. Tak, už jsme se vyspali, výborně. Tak skočíme dolů. Hop. Výborně. Tak. A jdeme. Takhle krásně to tam. Jsem je udělal špatně. Tohle jsem tady mohl v klidu nechat. Cobblestone, tak. Ne!
bože, já jsem játro. Nechci tě tady. Tak, hezký. Teď tohle přesně jsem chtěl udělat předtím, ale nevím, proč mi to nešlo. A tohle dělám z jakého důvodu. Tak, krásný. Tak, výborně. Tam hodím tohle. Se nic nestane. Teď. Hop, hop, hop. To časem vylepším. Ale takhle by to mohlo nějak být ve finále. Protože, aby mi šly otvírat ty blbý truhly. To nějak takhle musí být. Tak. Přesně tohle ne. Tak, výborně. Ukopíme ty špatný, který položím vždycky úplně špatně. Tak. Já snad tenhle díl nahraju 30 minut, aby to mělo nějakou cenu. Tak. Teďhle. Asi. Dělám to. 2 nebo 1. V finále, a udělám to 2. Ať se mi to neplete. Říkám 2, ne 3. Já bych se taky mohl naučit počítat. Ježíš, co to dělám? Ježíš, co jsem to zas udělal? Pane bože, já jsem zraněno nebo v cenu blbosti. Já to dávám na ty sleby, na kterých to být vůbec nemá. Takhle, tak. Pane bože, já jsem jantar. Zatím dám sem takhle ty torče. Výborně, opět jsem to dal špatně. Tak. Tak. Teď. Takhle. Takhle ne. Takhle taky ne. Takhle jo. Víte co, slyšel jsem, že Zema bude měl nejvíc hlasů, tak se bojím, co přijde. A tak jako pro mě ve finále to je úplně jedno. Tak, výborně. Teďhle. Asi ano. A teď podlahu udělám, nevím jak, dojdu si ale pro truhly, nebo udělám nějaký truhly. Udělám 8 truhel. Bude názorně vidět, jak by to mělo vypadat. Výborně, tady být nemá. Bude otevřít. Výborně jsem to udělal. Jo. Tak. Koble. Dřevo ne. Hlína. Dřevo. A loot. Takhle. Jo. Tak jo. Tohle bude hezčí. Takže asi spíš takhle. No, asi jo. A ještě ten strop do příštího dílu nějak to zahledím. Udělám ho nějaký hezčí. Jo. Tak jo. Teďka to tady, ne tady, takhle. Ne, takhle taky ne. Tak počkejte, tak já vyběhnu nahoru. Hop, ještě si spapáme cestou maso. Tak, výborně. Hezký. Tak. Takže jo.
takže se mějte hezky. Dávajte lajky, odběry, popřípadě mi to hezky okomentujte, nebo špatně, to mi je jedno, aspoň budu vědět, co mám do příště zlepšit. Díky za shlédnutí a zdůřec.